Čau, když lidi, tady je to, já vás zdravím u takového malého speciálu. Dosáhli jsme z toho odběratelů, což je úplně super pro mě. Moc vám děkuju za přízeň a jako odměnu pro vás jsem se rozhodl, že udělám takovou malou soutěž. Je tam výběr ze 4 her, vy si z toho můžete vybrat jednu hru. Je tam Minecraft, 7 Days to Die, American Truck Simulator a Ark. Takže z těch 4 her si můžete jednu vybrat, kterou byste chtěli vyhrát, jestli vás vylosuju. Co po vás chci? Potřebuji, abyste tam uvedli nick, pod kterým jste na YouTube, a hodili mi tam vaši e-mailovou adresu, abych vám tam když tak mohl poslat ten digitální klíč, pokud byste vyhráli. Musím vás upozornit, že musíte mít viditelný na YouTube odběratele, abyste se i u mě zobrazovali a já jsem se mohl porovnat, že to jste opravdu vy. Takže musíte tam mít ten nick, pod jakým jste na YouTube, a musíte být tam viditelný. Jinak si vás neskontroluji a nemůžu se jako spárovat, že jste splnili tuhle tu moji jedinou podmínku, která je vlastně tady u toho. A ten e-mail tam je jenom prostě, abych se s vámi nějak spojil a mohl vám poslat ten digitální klíč, pokud vyhráte. Šance je docela velká, to stukuje dny, možná víc, no jestli tam bude mít od 3 odběratele víc. Tak to bude 103 jedný, což je super. Tak jestli do toho chcete jít, vyplňte ten krátký malinkatý formulářík. Další soutěž bude asi tak při tisícovce, bych to tak viděl. Jestli se k tím jde belháme, ale po krůčkách a pomalinku jedeme. Jestli chcete, klidně to video nazdílejte, ale jak říkám, musí tam být splněný ten odběr, musí být u mě kliklej a musí se ten mix shodovat a musí to být veřejný. Jinak prostě bohužel. Losování bych asi viděl, že udělám zřejmě v pondělí. Pondělí někdy večer. Děl bych to nějakou 8. hodinu, 7. uvidím, je pomláska, koleda, Štěpáne, to vlastně není. To velikost za nějaký vajíčkové vajíčka, taky ty nesmysly. Takže asi nějak v pondělí kolem 8 hodiny bych zkusil udělat liveko, jakoby, abyste viděli, že to je živý, že jsem se to nějak nevymyslel. Pro nějaký www stránky, kde vybereme generátor náhodných čísel a ten nám potom vylosuje jedno číslo, aby to bylo průhledně, abyste neříkal, že já jsem nikomu něco poslal nebo dal. Jo, takže přes generátor to bude všechno pojištěný, rozsuse je jedno číslo a do rezervy si hodím ještě jedno číslo, kdybychom se náhodou nemohli s tím člověkem spojit, tak abychom tam měli nikoho, kdo to vyhraje za něj. Takže tak to by byla taková ta malá informačka, ještě jednou moc díky z toho odběratelů, takhle mě tady úplně rozsekali a úplně mě rozebrali jak malýho kluka. Takže formulář budete mít pod dole pod videem, stačí jenom vyplnit a jste soutěži. Takže mějte se, čau dis.